Dobrý den. Já se chci zeptat, kolik najdou návštěvníci na výstavě kostýmů a z jakých pohádek? Tak, je tady 42 pohádkových kostýmů, dochovaných originálů z Barrandovského fundusu a k tomu je tady ještě 6 kostýmů z České televize, z minisérie Božena. Moc děkuju. A zajímalo by mě, jestli se k nějakému kostýmu tady na výstavě váže nějaký zajímavý příběh. Tak ono se dá říct, že každý kostým má nějaký příběh vlastně. My tady teď momentálně stojíme před těma jedněma z nejvzácnějších a to jsou kostýmy z 52. roku z pohádky Pyšná princezna, kde byl kostýmním výtvarníkem pan Kropáček vlastně, což je taková legenda vlastně. Jinak i celá ta výstava i z hlediska kostýmních výtvarníků tak je takovým průřezem opravdu osobností filmového výtvarnictví. Jsou tady zastoupeny kostýmy vlastně Teodora Pištěka v Třech oříškách pro Popelku a v pohádce Prince a večernice, pana Sochora, což je pohádka Byl jednou jeden král vlastně, a kostýmy z ní se zahrály i v Císařově pekaři, paní Jarmily Konečné, což je taky vlastně takový dáma v uvozovkách vlastně českého filmového výtvarnictví. Čerty nejsou žerty. A pak vlastně z té novější generace, nebo našich současné generace a jejich žáků, což je paní Simona Rybáková, vlastně Tři bratři, Kateřina Števková, nová verze Sedmero krkavců a Božena z minisérie Boženy, Katarína Štrbová-Běliková. Moc děkuju. Já jsem si všimla, že tamhle jsou kostýmy z mojí oblíbené pohádky Tři oříšky pro Popelku. Tak se tam můžeme podívat? Já vždycky, když se dívám na kostýmy z nějakých pohádek, tak mi přijdou hrozně moc malinké. Například tento, ten určitě nosila Libuška Šafránková. Šíjí se ty kostýmy přímo na herce a herečky? Tyhle byly šité přímo na konkrétní herce a herečky vlastně. Tady před náma vidíme kostýmy z lovecké scény z Třech oříšků pro Popelku. Ale není to pravda o všech kostýmech, protože některé se používají i z předchozích projektů. Takže když se budete pozorně dívat právě na Tři oříšky pro Popelku, na komparzní scény z plesu, tak tam uvidíte kostýmy, které vlastně pan Pištěk vytvořil už na projekty předtím, na hry Lásky šálivé vlastně, nebo Svatby pana Voka vlastně už byly vytvořené některé části těch kostýmů, protože samozřejmě ten objem, aby se vytvořila celá ta kolekce, tak tenkrát vlastně se soustředili jenom na ty hlavní postavy. Takže komparzisti museli mít míry takové, aby se vešly do kostýmů, které už byly použité někde jinde. Je to tak, ale většinou ono to je o tom, že většina těch komparzistů a herců je velmi štíhlá vlastně a zase si uvědomme, že realizace téhle pohádky probíhala počátkem 70. let, takže 73. rok a dá se říct, že za tu dobu vlastně jsme o něco větší, vyšší vlastně a podobně, takže málo kdo se dneska i vejde do těch původních originálů kostýmu. Libuška Šafránková byla opravdu pověstná tím, že ona většina kostýmu, která se od ní dochovala vlastně z těch 60. 70. let, tak je velmi malinkých. Zajímavé, děkuju. Ještě by mě zajímalo, kam potom putují kostýmy z těchto pohádek, z těchto projektů, když už vlastně se netočí. Tak já nevím, jestli odhalovat vlastně vůbec jakoby tohle zákulisí, ale je to tak, že do 89. roku, pokud se budu držet tady v Čechách, tak všechny projekty, které vznikaly, tak ty kostýmy potom přecházely do Barrandovského fundusu anebo zůstávaly v České televizi. Výjimečně ještě to byly ateliéry Zlín. Co se týká potom 89. roce, tak je to vlastně o tom, že každý projekt má svého producenta a vlastně pokud se kostýmy šíjí, tak vlastně zůstávají v majetku té produkce, toho producenta vlastně a on potom buď to si je ponechá anebo je může vlastně odprodat někam dál. Takže vlastně třeba Sedmero krkavců, kde si vlastně se odkoupilo na Barrandov nebo vlastně odešlo. Ale zase z jiných titulů, třeba kostýmy, které tady jsou vlastně z minisérie Božena, tak tam vlastně je vlastní Česká televize, protože byla jako producentem projektu a vznikaly jako producentem projektu a vznikaly v České televizi. Jinak vlastně ty kostýmy dřív se používaly běžně pro další natáčení vlastně, takže se může stát, že právě vidíme některý kostým, který se, když je pozorný divák, tak ho uvidíte v dalších projektech. To jsou třeba kostýmy z Prince a večernice, tak když se budete hodně pozorně dívat na Prince a večernice a uvidíte slunečníka, měsíčníka, vitrníka,
Kotelníka a budete se dívat na Oscarového Amadea, tak v karnevalových scénách uvidíte artefakty z těchto kostýmů. A dají se ty kostýmy půjčit třeba na karneval pro nějaké soukromé účely? Ono to záleží, jako Česká televize ta obecně úplně jakoby nepůjčuje, Barrandovský fondus ten půjčuje vlastně veřejnosti, ale dá se říct, že velká část těch kostýmů, vlastně, která tady je, tak dneska spadá vlastně do takzvaně firemního dědictví a některé ty tady teda ale nejsou, tak dokonce do kulturního dědictví České republiky. A ty kostýmy už se půjčují jenom pro vlastně výstavní účely. Takže vlastně dneska už na karneval v šatech z popelky nepůjdete. To je škoda, ale možná bych se do nich stejně nevešla. Asi jo, vy asi jo. Děkuju, moc děkuju za rozhovor. Ahoj Markéto. Ahoj. Zajímalo by mě, k čemu na výstavě slouží postava Barunky. Tak Barunka je tady vyobrazená jako komiksová postavička a slouží k tomu, aby provedla děti celou výstavou a vždycky uvedla nějaký konkrétní úkol k danému pokojíčku. A také by mě samozřejmě zajímalo, na co se tady mohou malí návštěvníci těšit. Tak, můžou se tady těšit určitě na ty interaktivní pokojíčky, které jsou provázeny vždy určitým typem úkolu. Na rozvoj slovní zásoby nebo na rozvoj narrativních schopností, což je hlavou vypravěcké schopnosti, a na rozvoj dílčích oblastí, jako je třeba zrakové vnímání, sluchové a jemná motorika. Dá se říct, pro jak staré děti je výstava určená? Tak ty jednotlivé úkoly jsou určeny tak pro děti předškolního věku a mladšího školního věku. Ale myslím si, že na svý si přijdou i starší děti, protože můžou být v těch pokojíčcích, můžou se dozvědět o tvorbě Boženy Němcové a už je to, jsou to informace, které jim budou sloužit třeba do školy. Je to tak, že se má zúčastnit celá rodina tady té interaktivní části, nebo mohou rodiče zanechat své děti osudu a věnovat se například kostýmům nebo knihám, které jsou tady také vystaveny? Tak samozřejmě můžou, ale vlastně kýžený je to, aby ten rodič zprostředkoval tomu dítěti, co má dělat, aby spolu byli v interakci, aby podporovali to dítě ve čtení, aby mu to zprostředkovali, ukázali, co má dělat a tím podpořili vlastně tu čtenářskou gramotnost jako takovou a jazykové schopnosti. Tak to je velká výzva. Ještě by mě zajímalo, jak dlouho myslíte, že projítí celé výstavy a dělání tady těch všech úkolů zabere času? No. Tak, když to tak vezmu, když si tam určitě budou ty děti hrát, budou plnit ty úkoly, rodič se bude nějak informativně vzdělávat, tak já si myslím, že to bude tak na hodinu a půl určitě. To je krásné, tak moc děkuju. Já taky ať děkuju. Díky. Ahoj Zuzko. Čau Eliško. Chci se zeptat, jak vlastně vznikl námět na uspořádání téhle výstavy? Tak to je poměrně jednoduché, je to 200. výročí narození Boženy Němcové, který byl minulý rok a vlastně jsme přemýšleli nad tím, jak vlastně uchopit tohle téma, Božena Němcová, tohleto výročí a napadly nás právě pohádky Boženy Němcové, takový pozitivní téma. A ty máš nějaký speciální vztah k Boženě Němcové a k jejím dílům? Vlastně paradoxně jako dítě jsem měla negativní vztah, protože nás nutili číst tu babičku ve školách a my jsme tomu samozřejmě jako děti vůbec nerozuměli, takže jsem jí moc nemusela, ale vlastně čím víc jsem teď s ní pracovala, tak mi ona jako žena byla velmi blízká tím, jak byla na svoji dobu nekonvenční, tak mi to vlastně docela padá do dnešní doby a i ona jak sama řekla, že kdyby se znovu mohla narodit, bylo by to za 200 let a to vlastně bylo minulý rok. Tak se to tak nějak všechno hrozně hezky spojilo, že mi naopak najednou přijde, že mi je hrozně blízká ta Božena. A co jí pohádky? Máš ráda? Měla jsi ráda jako dítě? Samozřejmě. Co určitě je důležité mít, že spousta lidí, a ani já jsem to nevěděla, spousta pohádek, které jsem milovala, tak právě vznikly na námět Boženy Němcové. A jsou to přesně takové ty notoricky známé pohádky, jako Tři oříšky pro popelku nebo Z čerty nejsou žerty, na které se všichni koukáme prostě o těch Vánocích a jíme u toho tu Vánočku. Že jo? Takže samozřejmě mám velmi pozitivní nebo kladný vztah k těm pohádkám. A jaký nejvýznamnější exponát návštěvníci na výstavě najdou? Tohle je hodně těžký říct, protože svým způsobem každá ta věc tady je jako unikátní,
Nicméně, kdybych to měla shrnout, bude to určitě historická vydání pohádek Boženy Němcové nebo první vydání Babičky. Dále samozřejmě ty kostýmy, které tady jsou v těch pohádek natočené podle námětu Boženy Němcové, jako třeba z filmu Byl jednou jeden král, jsou kostýmy, které měl na sobě pan Werich, Burian, takže to jsou velmi významné kostýmy. Dále tady máme kostým Popelky, šaty, v kterých přišel na ten první bál, takže to jsou všechno jako velmi jako vzácné kostýmy. A ještě poslední otázka, která mě teď napadla. V rámci přípravy na tuto výstavu, četla jsi Babičku? Četla jsem Babičku, ale přiznám se, že já u té knížky mám trošku problém jako vydržet. Asi tam je možná nějaký určitý handicap dětství, když jsem ji fakt neměla ráda. Tak jo, tak moc děkuju. Děkuju a taky. Děkuju za krásnou výstavu. Díky taky, já budu se těšit na všechny. Dobrý den, Pavle. Vy jste bezesporu nejznámější český princ. Jste známý právě rolí v pohádce Tři oříšky pro Popelku. Evropský. Evropský dokonce. A já se chci zeptat, jestli jste tušil, že bude mít ta pohádka takovýhle světový úspěch? No, vždycky jsem říkal, že ne, ale protože tu otázku dostávám velmi často, tak říkám ano. Ne, vůbec ne. Někdo si to nemyslel a to samotné natáčení provázely neobyčejně velké komplikace, ať už to byly přírodní komplikace, anebo technické. Bylo to hodně složitý a nikdo od toho neočekával, myslím, že ani pan režisér ne, že by se to stalo takovou kultovní pohádkou. A najednou se stal zázrak, pán Bůh byl doma, Karel Gott naspíval krásnou písničku a všichni zírali, cože jsme to hezkýho natočili. Tak to se, někdy se to tak stane. Součástí výstavy by měl být váš kostým, který tady teď tady nevidíme, ale ten kostým je velice zdobný. Jak se vám nosil během natáčení? Tak musí se člověk zvyknout a musí se to trošku naučit, to je pravda. A ještě těžší bylo v těch kostýmech jezdit na koni. To je opravdu komplikovaný, protože člověk má plný ruce práce, takže to bylo docela složitý, ale řekl bych, že jsme byli mladí a učenliví, tak nám to šlo poměrně rychle. Vy jste předtím uměl jezdit na koni, nebo to jste se naučil přímo pro tu pohádku? Uměl, trochu jsem uměl. A s koněm je to tak jako s letadlem. Když se člověk na koně posadí, buď se mu to líbí, anebo se strašně bojí. To samé v letadle. A to se nedá smazat ani naučit. A já jsem na koně kdysi vylezl a strašně se mi to líbilo. A potom jsem měl i svýho soukromýho koně a chodil jsem jezdit. Měl jsem na to málo času, ale to bylo hezký období. Takže kůň je moje velká láska. Prostě se mi to líbí a kůň je zvíře, který vás neupustí. A jak říkají koňáci, ty, co závodí profesionálně, tak říkají, když je velká překážka a kůň běží, tak první musí jezdec udělat to, že hoď srdce za překážku a ten kůň to skočí. Vidíte, já na koni vůbec neumím jezdit, takže to jsou pro mě docela novinky. Ale protože jsme na výstavě Boženy Němcové, tak se zeptám na takovou možná obligátní otázku, ale opravdu mě zajímá, jestli jste četl Babičku. Babičku se kupodivu, takhle my jsme byli generace, která musela číst a musela si vést, pozor teď, čtenářský deník. Takže to nešlo jako vyhledat na internetu, okopírovat a tak to ne. My jsme to skutečně četli a mně se to líbilo a byla to povinná četba. Tak jako jsem četl Jiráska třeba, což dneska vůbec nikdo nedělá, ani by ho to nenapadlo. Takže Babičku jsem skutečně četl a měl jsem ji doma v takovým pěkným vydání. A je pravda, že ta čeština Boženy Němcové, jak jsme to teď natočili, byla pravda trošku jiná. Dnešní generaci je nesrozumitelná, abych klidně řekl. Takže ta čeština se vyvíjela, takže dneska to všichni znají z takového jazyka, který je srozumitelný, a Božena Němcová jako
postava jako žena, jako dáma měla pozoruhodný život, určitě. Byla určitě hodně žádaná jako ženská, protože to byla pěkná ženská. No a taky čerpala z různých pramenů evropských pohádek, a takže ta Popelka došla k několika zpracováním a taky, jak ji známe z toho filmového scénáře, to je zase úplně jinak než normálně. Ano, moc děkuju. A jak jste říkal, že máte doma nějaké to vydání pěkné, tak tady dokonce uvidíte úplně první vydání Babičky od Boženy Němcové. Tak já vám přeju, ať se vám výstava líbí a třeba sem ještě zavítáte. Jo, určitě, protože já jsem si taky řekl, když Němci mají Popelku výstavu na zámku Moritzburg, tak a Češi my nemáme nic, tak já jsem udělal svoji soukromou na tom vodním hradě Švihov, kde bydlela Macecha, který ten hrad je krásně opravený a tam je naše česká výstava Popelky, plno originálních věcí je tam a je tam i můj originální scénář. Tak to je perfektní pozvánka, tak pro diváky. Ano. Takže když se vydáte směrem k Latovi, tak dojedete ke Švihovu a určitě nezapomeňte navštívit moji výstavu, to se musím pochlubit, ale je tam. Dobře, tak moc děkujeme a užijte si výstavu. Naschledanou. Tak dobrý den, Ivano. Já vás zdravím. Chtěla jsem se zeptat, co jste tady zatím viděla na té výstavě? Zaujalo vás něco přímo, co byste třeba doporučila budoucím divákům? Já jsem bohužel teprve na první stage a to je nebe a tady jsem šťastná a nikam se mi nechce. To chápu, tam jsou ještě houpačky potom, les tam je, to ještě uvidíte. Slyšela, že je tady peklo. Je tady taky peklo a můžete vlézt přímo do hrnce. Do kotle. Vlezu. Čtete si doma pohádky s dcerou a nebo četla jste si pohádky s dcerou a nebo měla radši třeba filmové zpracování? Když byla malá, tak jsme četli každý fakt večer. Až do 11 let jsme četli všechno možné, co bylo nebo co mě i bavilo jí. Filmové pohádky, ty klasické české, samozřejmě byly vždycky Vánoce. My jsme koukali, nebo jsme chodili do kina. Měli jsme rádi takový ty Disneyovky, jako Locíku, Princeznu a Žabák a Šreka, tady ty věci. A vždycky to bylo tak, že jsem brečela já, Sofie vždycky koukala, kdy už to jako začne a teď myslím, že je to obráceně, že už teď jako brečí Sofie a já už na ní koukám. Ale to čtení mě vlastně nejvíc bavilo a doufám, že to v ní něco zanechalo. To uvidím snad, až bude velká. A četla jste s ní i Babičku? Ne, mně to přišlo hrozně moc všechno smutný. To je pravda. Oni ty pohádky Boženy Němcové jsou takové smutnější, ale... Přišel takový hrozně jako smutný, já když to tak jako čtu, až mě úplně jako srdce bolí. A máte nějakou nejoblíbenější pohádku? Nemusí to být jenom od Boženy Němcové? Jo, takhle... No tak určitě, tak já jsem měla ráda toho Šreka, já jsem vlastně hrála Fionu v teď muzikálu, takže ten je mi teď zrovna nejbližší a myslím si, že v tom je v tom muzikálu nebo vlastně v té pohádce taky ukrytý jako všechno, že nejde o ten první pohled a že lidi mají na sobě slupky, jako má Šrek a takže mě teď řeknu Šrek třeba. Rozumím. A jenom se zeptám, ono to z toho nebylo úplně jasný, jestli vy sama jste četla někdy Babičku od Boženy Němcové. No, četla jsem, byla to povinná četba, takže to bylo někdy na základce, vím, že mě to nebavilo a že jsem každý den musela těch 10 stránek jako přečíst. Já taky, taky si na to nevzpomínám ráda. Moc děkuji za rozhovor a užijte si výstavu, určitě se ještě podívejte do dalších stagí. Já jdu se teď vrhnout do kotle, děkuji. Děkuji. Dobrý den, Marto. Vy jste pro výstavu namlouvala pohádku Chytrá horákyně. Chci se zeptat, vybrala jste si ji sama nebo máte nějakou jinou oblíbenou pohádku? Nevybrala jsem si ji sama, byla mi předělená, ale vlastně se mi to hrozně líbilo, protože se mi v té hlavě zase jakoby osvěžila. Jsem si to vždycky pletla trošku s jinou pohádkou. Oni ty pohádky občas mají nějaký, že jo, podobný to téma. Líbilo se mi to moc, a mi se mi líbilo, že nebyla tak dlouhá. Vlastně tam 3 stránky, myslím. Protože já když čtu, tak se hodně jako zasekávám, protože jsem vždycky hrozně zvědavá a chci číst rychlejš. Takže místo, abych zpomalila a uklidnila se,
tak se to mlejí prostě. Tak jsem byla ráda, že jsem nemusela trávit tolik času opravama tady těch různých míst. Byla jsem strašně moc ráda, že jsem se toho vůbec účastnila, protože poslední dobou hodně čteme. Chceme být doma vlastně příkladem naší dceři, která často by si radši zapla ten iPad a dívala se na nějaký filmíky a takovýhle. Takže takhle jsme jí fakt rozečetli. No, to byla moje další otázka. Zajímalo mě právě, jestli čtete s dcerou, anebo jestli radši se kouká na filmové pohádky. Takže radši filmové. Samozřejmě, že by se koukala radši na filmové, ale fakt jsme ji rozečetli a oni si musí do školy psát čtenářský deník a psát vždycky o každý knížce, kterou přečetli krátko, je takové jakoby na esej, ne, ale prostě pár větiček, vyplnit nějaký tuto stránku jednu a že bude vyplňovat teďko tu 20. od září. Tak jsou na ní opravdu velmi pyšná a nejsou to jako 20-stránkový knížky s velkýma písmenama. Jsou tam i některé opravdu jako těžší knížky, kde už říká, že to jsou blešky, maminka, nevadí, to zvládneš. A že se do těch knížek, do většiny těch knížek se opravdu zamilovala, většinu z nich ohodnotila 5 hvězdičkama. A že si myslím, že konečně pochopila to kouzlo těch knih, protože se mi líbilo, že šla za jednou kamarádkou, která nerada čte, a že jí řekla, to je super, hele, podívej, jak si představuješ tu holku, když tady, já to tady přečtu, jak vypadá. A že to bylo najednou přesně, že přesně prostě se jí dostalo do hlavy to, co jsme hrozně chtěli, aby fungovala ta představivost. To je perfektní. A vy sama v dětství jste četla ráda? Já jsem četla ráda taky, moje maminka četla strašně ráda, a když to člověk vidí u těch rodičů, tak prostě přece jenom jsou to jeho vzory, když vidí, jak potom kouká do mobilu, tak pak jenom kouká do mobilu. Maminka četla, já si pamatuju dokonce, že jsem našla knížku My děti ze stanice zoo a máma to viděla, že ji čtu a vzala mi ji. Že jsem na to ještě moc mladá, to by bylo třeba 10 nebo 11. A tu knihu mi vzala a dala ji někam do knihovny a já jsem ji pak hledala strašně dlouho, až jsem ji našla. A pak jsem vždycky, já jsem se vrátila třeba ve 3 ze školy a viděla jsem, že máma se vrací kolem 4. Tak jsem viděla, že mám hodinu na to, abych si rychle mohla něco přečíst té knížky. A byl to souboj s časem. Takže jsem si pak přečetla, pak přede mnou schovávala Memento, to mě zajímalo taky o těch drogách, že jo. A to už jsem potom jí neříkala, že to čtu, ale normálně vždycky si mi dávala na to stejné místo, kam mi dávala moje máma. A to bylo super, protože jsem třeba četla i nějakou knížku pod dekou, aby viděli, že v pokoji je tma, že spím. Takže takhle jsem četla ráda, když jsem byla malá. To je perfektní. A když jsme na výstavě Boženy Němcové, tak četla jste Babičku? Četla jsem Babičku, abych se přiznala, nevím, jestli jsem ji dočetla, protože si myslím, že jsem ji četla v době, kdy mě přišla hrozně nudná, samozřejmě, protože to byly i jiný časy. A paní Božena Němcová je pro mě žena, která je fakt opředená takovým spousta tajemství. Mně se hrozně líbil tady na začátku té výstavy. Tam je nějaká ta věta, že by se chtěla narodit o 200 let později. To je, že to možná byla doba, ve které by chtěla žít. Asi by se jí tady líbilo, možná před ještě třeba 10-20 lety. Jako to nemyslím třeba v České republice, ale teď je to možná až moc vyhraněný, ale kdy ta žena prostě, i když proč ne vlastně, uvidíme, kam všechno. Víte, co myslím, že takový teď hodně, že se proti všemu bojuje a každý potřebuje mít svou vlastní krabičku a tak, ale zajímavá to žena. Určitě. Já moc děkuju za rozhovor a užijte si ještě výstavu. Děkuju moc, děkuju.